Je to tedy dvoumístná cvičná modifikace sportovního akrobatického letounu a slouží k výuce vyšší pilotáže a sportovní akrobacie a samozřejmě pro základní výcvik vojenských pilotů. Řekně, za ní to paráda. Jirka perfektně zvládá, jsem vydal. Jak jsem říkal, už je to na těch kormidlech toho modelu vidět, jak perfektně jsem pilot modelář, jsem svůj stroj zvládá. Ano, ukazuje tam majstrštyk svůj, dívejte se dobře. Ve finále bude Jirka říct jenom jednou rukou. O rozpětí křídel 3 metry. Model je poháněn spalovacím motorem ZDZ 160. To boxer, dvouválec, typ RVE. Znovu zopakuji z předchozí ukázky. V kabině sedí model Jirky Rolínka, jeho otce. A až po přistání uvidíte, že i tento doplněk je funkční, že vám Jirka z té kabiny zamává.